Dneska vás vítám u dalšího videa a budeme mít song. A Petr, znáte tu písničku, už to mám připravený. A nikdo tam není, je tam host, ale já nevím, natáčel jsem to už po 9. asi s ním a pořád si tam ukazoval fuck you, sundával si triko, to si nesímejte. Tam, dej si to triko na sebe. Ale já nevím jak. Kam nevíš ani, sundáš, chtělo víc. Tak začínáme. Ne! To, game, start. A to je APT písnička. Triko. To je baby song. Oni to zpívají, jen jsou mimina. Tak oni se znají od To má pravdu, Radko, vy to asi taky budu poslouchat. To je asi fakt divný, co? Esther dám Sigma boy. Kamarády, na boy. Oni nechce znát to vám. Upojte. Kaktus pití, nejlepší pro zdraví. Asi dneska budu nejhorší, proto... Jo, budeš! To je můj kámoš, spolužák. Jaký kámoš? Chodí se mnou do školy. Chodí se mnou do školy a my máme hudebku, ne? Jo, to jsem trustej. A teďka jdi pryč. Ne, prosím. Máme hudebku, zpíváme si a potom někdo na psání. A on si to slíbil už před 2 týdnama. Ani tohle nemal, a to bude pondělí. Tak jako nečekám, že to je dneska pátek. 2 dny a už je pondělí. Ale budu smutnej. Protože? Tam ten něco chtěl se mnou udělat. Víš, kdo to je? Kdo? To je Michael Jackson. To je Michael Jackson. No a on bude televizi ve škole, protože a tohle video tam bude. No tak tohle video budete vidět vy ve škole a děkuju, že z naší školy Ela Smáhová nebude prostě divná na mě čumět, ale mě to je jedno. Kvůli němu to mám tak. Elo, mě to není moje vina. To je jeho video. Tak natáčím na YouTube, ale ty to musíš ukazovat. Tak, Elo, jako dá se říct tak. A zdravím Elu ze školy, Elu Smáhovu. A já zdravím koho? Adama a Davide, baby. Ale příjmení. Jo, to nevím, no, ale protože David zračí, přijde a basta. David Diaz. Jo, David Diaz a Adam Kravčenko. Čau. Ne, ještě tady budu. A ještě tady zdravím
všechny tuty třídě, aby si sundali triko a byli jako já. Jo. A nebo byste byli všichni zlí. Elo, prosím, všichni z naší třídy, prosím, nebuďte na mě. Děkuju. Zdravím. Hodný a dejte mu 100 odběratelů. Do konce roka chci se dosáhnout 40 odběrama. Please. To není víno, to je kaktus, kdybyste chtěli vědět. No a píte ho taky všichni, to je Radkovo mer. Ale už jsem natáčel jedno video, jak jsem udělal můj drink. Tak jeho si musíte koupit, nevím, ještě se neprodává, ale řeknu vám tajnou přísadu. Tajná přísada. Do mýho merče je jahoda ale ze školou asi nebudete čumět na mě. Byla 5minutovka a dal jsem Patrika ven. Já vím, je to děsivý. Jen písničku koukejte. To je sekuritá kamerka. Fan, a bude to konec videa, tak horví.